Bey. Jestli pak víte, co se stalo? No, nevíme, co se stalo. Nevíte? Ne. Váš syn je miliontý návštěvník Národního technického muzea. Tady to máte černé na bílém. Je. No Pavlíku, tak ty jsi ten miliontý návštěvník. Jak se jmenuješ? To by si to povedl. Pavel Pekař. Ano. No tak to je úžasný. Tak vítejte. No děkuji vám moc krát. Ahoj Pavlíku. Podej ruku. Druhou. Ahoj. A Pavlíku, hele, co ještě pro tebe máme, abys na to nezapomněl. Poznáš, co to je? Musíš se soustředit a musíš tohle auto najít tam v dopravní hale. Úplně to stejný, jo? A když ho najdeš, tak si budeš moct do něj sednout. A to není jen tak ledajaký auto, to je auto, který je velmi slavný, protože je to vůz, ve kterém pan Zikmund s panem Hanzelkou objeli půl světa. Já bych řekl, že je to obrovský úspěch, protože je to doklad toho, že Národní technické muzeum je jedno z nejnavštěvovanějších muzeí v České republice. Vemme si, že ten miliontý návštěvník dorazil po 4 letech, kdy muzeum je otevřeno. Čili je to poměrně velký úspěch a mám z toho velkou radost. Je to taky mimo jiné důkaz, že investice do kultury mají smysl. Protože pokud milion lidí přijde do zrekonstruovaného muzea, tak to znamená, že ta investice se velmi podařila, že vlastně všichni jsme zaplatili něco, co je zájem. Myslíš, že hned tohle první? Je to ona. Pavlí, co? Porovnává. Je to ona. Našel ho. Zkusit tam sednout, Pavlí. Líbí na světě takový auto? Co? Nebo by jsi vybral jiný? Který je lepší, to, co máme doma, nebo tohle? Obě dvě. Obě dvě.